Oháním se nad postýlkou mého tříměsíčního broučka, který se teď... Asi tak hodně. Jeho malé tělíčko je jako v ohni. A tak jsem mu dal Nurofen pro děti, který působí přesně tam, kde má, a pomáhá snížit teplotu, aby se mohl zase smát. Nurofen pro děti. Speciální novinka. Nurofen pro děti čímky 60 mg. Nurofen. Nakláním se nad postýlkou mého tříměsíčního broučka. Se teď cítí asi takhle. Jeho malé tělíčko je jako v ohni. A tak si mu dala Nurofen pro děti, který působí, pomáhá snížit teplotu jeho malému tělíčku. Aby se mohl Nurofen.